Ženská jede do lázně, viď, a chlap chodí okolo toho kufru, tak odkud, pojď sem, ružino, pojď sem. Co to má znamenat, tady ty kostýmky a lodičky, ne? To chceš chodit po té kolonádě a lovit tam chlapy. Nic, kecky, tepláky a mazej, že jo. Přijede za měsíc, ona čeká u vlaku, tak Růženku, jaký to bylo? A říká, Láďo, ty jsi měl takovou pravdu, hele, opravdu všechny ty holky, co měly ty kostýmky a lodičky, opravdu chodili po té kolonádě, lovili tam ty chlapy, že jo. A my, co jsme jim ty kecky a tepláky, tak jsme souložili na pokoji, no. Čtyři hodiny ráno a chlap takhle zutej, víc potichočku odmíká dveře, víc, a najednou cvák, vypínáš tam stará budíka, a říká, kde jsi byl, říká, holka, dělali jsme dlouho práci, výkazy, holka, já ti byl vorvanej, víš, jasně, Superman, no, jaka. Hele, sednul ti do tramvaje, holka, jak jsem byl unavený, hele, já jsem ti usnul jako ti špalek, víš, jasně, Superman, no. Hele, až na konečný, mě zbudil ten šofér té tramvaje, víš. Teďka já šáhnu, že půjdu taxíkem, šáhnu pro prachy, někdo mě je ukradl, tak jsem spal, víš. No jasně, Superman, no. Hele, tak až půl čtvrtý mi jsem vzala na Žižkov nějaká dodávka, víš. Jasně, Superman, no. A říkal, ale a proč mi jako říkáš Superman? A říkal, no protože no, Superman měl slipy přes kalhoty, kdo jiný, že? Tak jsou v posteli, jedou a ona se zvedne a hlavu říká, Karle, miluješ mě? A on říkal, ne, ne, asi teď dělám kliky, ty krávo, pitomá. Potkali se dva kamarádi a říká, co je nový? A on říká, prdeli, stará se mnou už půl roku nemluví. A prý, proč? Prostě tě přišla domů, že by se chtěla milovat aspoň jednou jako ve filmu, viď? Tak jsem mi rozkop nohy, přivazal k té plesti, narazil se mi ten černý pytel s těma dírama, jo? Pál se mi svíčkou po břiše, mlátil se mi po prdele zapikatým celerem, jo? Říkal, ale, říkal, nasraná, no. Prostě asi koukáme každý na jiný filmy, no. Přijde chlap domů a ta tam mydlí nějakou výšku a on chytne takhle familijně okolo krku. Říká, tak Růženo, představ si, že ten macháček z toho sedmý patra, jak se přistěhoval ten mladý kluk, že je hezký atletická postava, ty velký boty, jak má. Tak prý všechny ženský teda už tady baráku měl až teda na jednu, která pak to asi je. A on říká, já vím, to vošlo já z přízemí, to je pořád. Kamarádi na srazu školy a ten říká, tak co, jak se máš? Říkal, prdeli, hele, tak jsem se vzal učitelku, víš. A co, jako to je dobrý, říkal, ty je na ní vlítnu, tak slyším, prosím vás, ale dovnitř a nebo ven, ale nelítejte mi tady, protože jsem tam, že? Takhle, na Slovensku hlášení na nádraží. Halo, halo, zvláštní hlášení. Vlak Trenčín, Trebová, Púchov. Dojde na prvou kolej o jednu hodinu, tururu, tururu, tak si to, no a ono, říká, děláš srandu nebo co, říká, za chvilku zase, halo, halo, zvláštní hlásení, vlak Trenčín, Trebová, Púchov, dojde na prvou kolej o půl hodiny, tururu, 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 tak co s tím blbnou, opravdu, ale že, po chvíli zase, halo, halo, zvláštní hlásení, vlak Trenčín, Trebová, Púchov, dojde na prvou kolej o jednu minutu. Turu, ru, turu, ru, turu, ru, turu, ru, turu. To jsme blázni nebo co? Takhle, ano, ano, zvláštně hlasně. Na prvej kolej vykolej vlak Trenčín, Trebová, Púchov. Vravila jsem vám, dajte z kolejí tu růru. Manželé jedou na výlet do Tater, že jo, a už jsou v těch horách také ty kopce a čekají, že přejdou ovce. A ona říká, Láďu, podívej se, tamhle je nahoře nějaká krčma, že bychom se tam šli občerstvit. Nebo on říká, tak jo, tak se přijdou, že jo. Přijde taková mohutná Slovenka, říká, co vám můžeme ponuknout? A on říká, já bych chtěl kávu s mlékem, no a vy, prej, no já bych chtěl párek z hosticí, že jo. No tak přijde takový kafáč, prd na stůl, že jo, odchází a on říká, promiňte, já jsem ale chtěla kávu s mlékem. Říká, jo, pořádku, vyndá prsa, pss, jo. Odchází a on říká, prosím, jestli by to šlo, tak ten párek bez tý hořčice, jako. Hele, to takhle. Přijde chlap do hospody a říká, co si dáte? On říká, no já bych si chtěl panáka Becherovku, rum, vodku, ferneta, jo, a vážně jako nějak do půl litru zamíchat, jo, zamíchaj. Kopne to do sebe, říká, ježdej, pro Krista. To je mi blbě. A naproti sedí chlap, říká, prosím vás, proč to pijete, když vám to nedělá dobře? On říká, víte, je to dobrý na péro, víte. Prosím vás,
Co mě ten pán taky vodku kordužu, ještě tam Baileys a Karolán, co jo, zamíchá do politru a kopne to do sebe, říká, je, tam ježiš, pro Krista, ježiš, proč to piju, když já stejně nikomu nepíšu. Takový pod, jak sedí dva takové v hospodě sedláci a ten říká, Pepíku, co jsi dával tomu tvýmu koni, když měl tu koliku? A on říká, hele, víš, co jsem dal trošku v obroku, oves, jo, a vyndal jsem z traktoru tu řepkovou naftu a takhle jsem to polil tou naftou, víš, jako potkali za týden a říká, tak jsem to udělal čoče a víš, že ten kud mi chcíp. A ten první říkal, ale dít mě taky, jako. Hele, přijel blondýna k doktorovi a co vám chybí? A říká, pane doktore, já mám rozbolení celé tělo. A kde vás to bolí? Říká, pane doktore, tady, jo, a tady, jo, jo, a pane doktore, tady mi to bolí. Ukažte, vy máte zlomený prd, co si blázíte, to není možný. Autobus jde do Prahy, viď, a ten šofér má takovou tu čepici. Ta bílá dálka, to je láska má, za sebou mám už 1000 kilometrů, na plný plyn mi motor zpívá. A najednou za ním přijde starý dědek, říká, pane řidič, prosím vás pěkně, víte, já jsem vyhrál ve sportu nějaký peníze a jedu do Prahy, znáte to trochu Praze? No, samozřejmě jsem Pražák, říká, hele, a jsou tam nějaký baby, s kterými se zašpásala si, víte, trošku jako, říká, no samozřejmě, říká, a znáte nějakou? Říká, no jasně, hele, Těupalíková, Vinohradská 16, druhý patro, dlouze zvonit, jo. Ale pozor, je to taková finta, musíte se představit jako hrabě Monte Cristo, jinak vás ona nepustí dovnitř. Florence 13, 30, hele, taxík, boom, hele, Vinohradská 16, druhý patro, zazvoní, říká, kdo tam? Říká, tady je ten hrabě Monte Cristo. Bude z toho dveře tam blony a dlouhý vlasy, viď, hned kaloty dolů, děda omdlí, že jo. A když se probere, tak ona na ním stojí, říká, tak co, líbilo se ti to? Říká, docela se mi to děvče líbilo, ale děvče zlatý, já se ti musím k něčemu přiznat, víš, já totiž nejsem žádný hrabě Monte Cristo. A on říká, to nevadí, já jsem zase šofér z toho autobusu. Přijde blondýna k nějakému sexologovi, víš, neříkám Kuzlovi, víš, aby se nehuboval, ale a říká, co prý vám chybí, paní Prcha, a říká, hejte se, pane doktore, on ten můj manžel po mně vyžaduje zvláštní takový sexuální praktiky, víte, a co prý, no takový samý čuničárny, prasečárny, hnusárny, takový, víte, co mám dělat, a on říká, víte co, tak co na ní vyserte, máte to. Dva baleťáci tak natahují u toho zrcadla, viď, a říkal, Ríšo, viděl jsi tu novou prima balerinu, takovou tu krásnou blondýnu s těma dlouhýma vlasama? A říkal, no to vím, říkal, to ty jsem včera přefik bráchu, prý. Porodnici, vyběhne porodní sestra a říká, Macháček, Macháček. A na koni říká, to jsem já, říká, tak pane Macháček, máte kluka, ale jako buka. A on se kdy jako koní familiární a říkne, Boridne, sestro, tak je, dítě, já ho mám jako roru od kamen. A říkám, no, tak si taky občas protáhněte, on je černý jako briketa, že jo? Američani pošlou průzkumníka do Ruska, víte, tak do nějaký tý stepy, že jo? A on je v obličené, hele, kamizolku, harmoniku, vodku u sebe a vysadil z vrtulníka, on to tam mydlí těma vřízkama a potká bábu z nuší, ne? A říká, zdravstvuj, babuška. No, babuška mě dneska zkazat, kde jsi z vokzál? A ona, no, saka один. Já to by zkažu, že ty netrus. A říká, já že netrus, no, babuška, pasmatry. Vypije vodku, zahraje Váňo, Váňo, Ivane, že tam co je kozáčka. A říká, no, ty sprášíváš kakrus, piješ kakrus. No, já domáš, že ty netrus. Já žijde to, nakopne babu, až jí upadne nuše, že jo. Zpátky do vrtulníku a na základnu a teďka tam pytli první bába, která mi potkala, nevěděl, že nejsem Rus. A ty velice píše to a říká, ach jo, s váma s Černochama jsou pořád jenom potíže. Rusko, hotel Mala Džožnaja. A tam sedí Američan na babu a vedeně, na baru teda, a vedeně sedí na
já jsem se překsek, no tak jen. Ale sedí na baru a vedle nějaká pěkná Ruska a on furt oni posy a panáky a když jsou potom židle na ježka, tak on říká, hele, co kdyby jsme šli ke mně na pokoj a trošku jsme si zašpásovali nějak, že jo? On říkal, já klidně půjdu, ale já za to něco budu chtít, jako říkal. No tak s tím já samozřejmě počítám, pochopitelně, že jo? Bumbás na pokoj, že jo? Ráno se zbudí, ona nad ním stojí a on říká, jo, ty něco budeš chtít, já bych to něco chtěl, jako. Tak chceš dolary nějaký? Říkal, ne, dolary nechci, jako. Tak já nevím, euro nějaký? Ne, euro nechci. Tak ruble jsme v Rusku, taky nechci ruble. Počkej, co teda chceš vlastně říkat? Chci, abyste přestali konečně zbrojit, už konečně. Jak se loví jeleni? No takhle půjde, půjčku si tady chlapi půjče, že jo? A půjdeš někam do té lověny a kopíš si knížku, příručku Lovíme jeleny, že jo? No tak si nalistuješ posed nebo zapase se, bum, a je po něm, viď? No ale teďka, jak se loví tygři? A jsi prdavý. Hele, když si ušetříš na zájezd do Malajzie, pušku samozřejmě se, a do baťou si musíš přibalit jehlici na pletení, dvě esa z karet a příručku Lovíme jeleny, jo. Jedeš tam, ale půjdeš někam na pajdlu, kus dozadu, že hele, ten tygr si tě vyčuchá, věď. Hele, skáče po tobě, ty vyndáš jehlici na pletení, pí ho do voka, voj. Ježiš! Voko, a ty mi dáš dvě esa z karet, ale pozor, velus, jako dvě esa jsou víc, jo? A on říkal, no to jsem teda z toho jele. No pak mi dáš tu příručku, ale stoj, zapasne se to, no a je pojde, prosím, no tak takhle se ujele. No tak, myslíme se takhle v únoru, je tím hlubokým sněhem ke Krmelci, viď, a pušku zlomenou vzal, no to je sranda, rozdám. Ale, pušku zlomenou a říkal, tím lesem a najednou kouká na pasy, sedí medvěd, viď, říkal, Míšo, co tady děláš? Vždyť už jsem měl dávno spát a mu říkal, když já idiot jsem si dal zářivý kafe, za živýho boha nemůžu usnout, ne? Hele, zabijene se policejní pes, šarik, takhle. No v beskydech takhle, viď? Teď to tam mydlí a najednou bum, vlastně má najednou potká vlka, tak nerozí kamarádi, cigáro, fóry, keci, viď, a kouře. Najednou bumbás a oba jsou železek, viď? A teďka ten šarý říká, to je hezký pytli, teďka přijde nějaký ovčák a umlatí s nějakým železem a mu říká, no normálně si uřežem nohu. Furt je lepší uřeženou nohu, než být umlatí nějakou tyčí. No, tak začnou ryzat, viď? Vlk si to nohu uřeže, říká, fašuje se, kyslíší nápas na to, viď? A říká, šaryku, dělej, ukousni si nohu a jsme pryč. A mu říká, ty vole, já už jsem si ukousl a furt to drží. Hele, přijde liška za vlkem a říká, hele, vlku, co kdybychom dali předržku tomu zajícovi? A říká, nebyl mi přece mu, nemůžeme dát předržku, jen tak pro nic za nic, jo. A říká, tak si vymyslíme něco, a co prej? Hele, třeba jestli má čepici, viď, tak mu dám, zeptám, jestli má čepici, když ji bude mít, tak mu dám, protože ji má, když protože nemá, viď. Přijdou, nazad zajíci, ahoj, prej, má čepici? Ne, prdrach, rány, rozumíš, já. A druhý den zase přijde liška za tím vlkem a říká, hele, co kdybychom zase dali přes ličku tomu zajíce? A říká, nebudu, co si vymyslíme. A říká, no třeba jestli má cigára, když bude mít s filtrem, proč nemá bez filtru, když bude, přijdou, nazdar zajíci. A on, ahoj, prej, máš cigára? A říká, no mám, a chcete s filtrem nebo bez filtru? Ale, a liška říká, podívej se na toho kurvo zajíce, on už zase nemá čepici. Takhle se dohadou tři chlapy v hospodě, viď? A já říkám, čeče, kluci, já mám takový podezřeníčko, že mi za starou chodí nějaký rybář. A jak jsem na to přišel? Čeče, přijdu do ložnice, odevřu peřinu a tam nějaký háček na ryby, vlasec, nějaký naviják, viď? A ten říká, čeče, a víš, já ty mám podezřeníčko, že mi za moji starou chodí nějaký trulář, nebo co říkám. A jak jsem na to přišel? Přijdu domů, do ložnice, odkryju peřinu, tam normálně samý piliny, nějaký hoblík tam hozený, viď? A říká, to je divný. A ten si říká, kusy, tak já mám podezření, že mi za starou chodí nějaký myslivec. A jak jsem na to přišel, prej? Kusy, přijdu domů, odhrnu peřinu a tam leží myslivec. Ale taková přisprzlá ženská přijde, leze do výtahu s dvěma malýma dětma a říká, zastaňte ho, vado, kde se to vlastně kretene? Ty idiote, až seš to výtahu, víte? Tam stojí takový distingovaný pán a říká, mladá paní, to jsou krásní dvojčátka. A on říká, já jsem na to přišel vyhovat, vidíte, jenom 14, 8. A říká,
Mě tak napadlo, jak by na takovou krávu vlastně někdo dvakrát, že jo? Já bych vám řekl, jaký je rozdíl mezi štěstím, protože není štěstí jako štěstí, je štěstí takový a makový, že jo? První štěstí, americký farmář na své farmě kouří takovýhle doutník a říká, tak letos to celkem šlo, přírůstky na dobytku dobrý, úroda výborná, holka si mi vzala milionáře, ale ještě by to chtělo kousíče štěstí. Losné prstování, někdo zaklepe, tak jde odevřít tam pošťák a říká, hello Johnny, vyhrá si 100 000 dolarů v nějaký lotince, nebo co tam máš. A teďka to druhý štěstí, několik tisíc kilometrů dál se přesunem a tam na řece Amurdarie, Jury Tury, si látá kamizolu z pytloviny, bouda slučená z Benny nebo margarinu. Že? A říká, tak letos to celkem šlo, obě kozy zůstaly naživu, nazbíral jsem na zimu nějaký ostružiny, maliny, že jo. Jo, holku mi vzali do komsomolu, ale ještě by to chtělo kosíček štěstí. Lousne prstama, zak zmí někdo bouchal na dveře, jak jde odevřít a tam dva milicionáři plné zbroje říkají, vy jste Ivan Ivánič? On říká, ne, ten bydlí vedle. To máte štěstí, takže... Těrák jede po dálnici, viď, a říká, ta bílá dálka, to je láska má, za sebou mám už 1000 kilometrů, na plný plyn si motor zpívá, ne, má puštěný rádio, pozor, pozor, u Humpolce byli viděni Marťani, jsou celý zelený, s velikou zelenou hlavou, život hrozně nebezpečný, ale když se na ně mluví pomalu, umějí odezírat a leda, co se dá zachránit. Ta bílá dálka, to je, já mám tu škodovinku rád, že žblodí na parkoviště a jde ke Ksovi, že si ulehčit a najednou kouká za Ksovi veliká zelená hlava. A říká, já vím, kdo jste. Já jsem jmenuji František Kopřiva, bydlím v Pelhřimově, jezdím u ČSAD a přišel jsem sem na WC. Najednou se ta veliká zelená hlava zvedne, říká, tak já jsem tady hejný z Mupolce a přišel jsem se vysrat. Macháček zdědil nějaký miliony v Americe, zbohatnul hrozně a tak si koup barák, že jo, zahradu. No a pořídil si zahradníka nějakou koudelku, že jo, a říkal, hele koudelka, tady máš mobil, jedu na Malorku na dovolenou, tak kdyby bylo něco důležitýho, tak mi zavolej. Tak jo, na Malorce tam doutníka, na u bazénu, ne, srr, kouká, koudelka, no tak co je, napí... Co je koudelka, co je, říká, pane Macháček, já jsem zlomil krumpáč. Říká, počkej, tak co mi volá, že jsi zlomil krumpáč, říká, jako to já jsem na Marce. No ne, tak já jsem ho fakt zlomil. No dobře, no tak a proč ho zlomil? No, ono totiž, jak jsem zakopával toho vašeho psa, tak... Počkej, jako bojáry po smrti, nebo co? No ne, oni jak věli na zahradu ty hasiči, tak... Počkej, co dělali na zahradě hasiči? Říká, no ne, jak... Hořel ten váš barák, tak oni jeli... Počkej, co, barák hořel, proč hořel barák? Říkal, no, ona, jak si manželka pustila ten plyn a přišel někdo zazvonit o to bouchlo, proč manželka se pustila, proč co se stalo? Říkal, no, oni, jak přišla ta zpráva, že se zkrachoval na té burze, tak jako, ježiši Maria, koudelka, nemáš pro mě aspoň jednu pozitivní zprávu? Říkal, jo, tady něco mám, tady to čtu, moment, tady to je, že jste pozitivní na HIV. No, tak když jsme v tom Žatci, tak takový hezký vtip je, jak chlap u doktora a doktor do policie říkáte, říká, pane Macháček, vy máte nějaký špatný ledviny. Já říkám, jak to? Jako, no málo pijete. Já říkám, já piju jako dva. Jako, no a co pijete? No vy, sodovky, minerálky nějaký. Že... To je špatný, musíte pít pivo, hlavně žatecký pivo, to je dobrý. Ráno vstanete, dáte si 5 piv, v pořádku, jo. V poledne, když si dáte 10, vůbec nevadí. A večer, pane Macháček, večer piva, ale co se do vás vejde? A budete mít ledviny jako miminko. A on říká, no jo, a co tomu řeknou játra? No ty to odserou, no to je pravda. Když jsme u toho piva, veď, hele, takhle Konde se svým synem, který zrovna slaví 18. po Petříně, veď, a přijde k té rozhledně a kluk říká, tati, vzpomínáš si, když mi bylo 5 let, tak jsi mi tady u té rozhledně koupil takhle velikánský zmrzlinový pohár. On říkal, no to si dobře pamatuju, neboj se. Říká, ale a dneska, když jsi mi 18, nekoupil bys mi pivo. On říkal, jsi zblázil pivo na zmrzlinu asi. Co jsi to napadlo? Taková uvadina, co jsi možná, no, to je taková blbost. Nebo druhý takový, ale jeřábník přijde do práce a říká, vyleze po tom obrovským jeřábu také nahoru, že jo, těch 80 špriclí a říká, tam jeřábu je takhle, že jo, a svačina vyndá bůček, říká, to bych chtěl pivo, tak odevře okno u té kabiny a volá do, na toho vazače, Pepiku, prosím tě, jedno pivo, 10, jo, a on ze spodu dál nedělá takhle. To je vůl, tak.
Pepiku, rozumíš mi, jo? Jedno pivo, 10, jo? A on zase. To je idiot. A tak slezal jsem se potom dolů, že jo, a přijekl. Ty jsi mi nerozuměl. Já ti říkám jedno pivo, 10. A on říkal, já jsem tě rozuměl, já jsem se akorát ptal, jestli tmavý nebo světlý, že jo? No tak to je potom těžké. Takhle na baru dva takový kluci svalnatý, že jo, s trapézáky, viď, a krk zároveň s hlavou, viď, a seděj a popij, takhle je tam nějaký ty energetický nápoje a kolu a koukají na sebe a najednou se ze spoda zvedne úplně starý chlap a přijde k tomu jednou říká, hele, s tou tvojí mámou to si to užívám, rozumíš, to je šídlo v posteli, rozumíš, to a řve, já si to s ním opravdu. A jde si sednou, oni za tou pěstí, rozumíš, a říká čumně a děda si dá panáka a zase přijde tomu druhému, říká, a tvoje máma? No normálně to, ta si to užívá posteli, hele, ta umí rošťači a podpoř. Já vždycky sundám triniky, rajtu po ní, ta řve, to se nevím. Jde si sednou, oni po sebe koukají a najednou ten jen říká, hele, bracho, neměl bys mě říct tomu fotrovi, aby šel domů, už hele, jak jdou ty dva policajti, jaké po ulici a je říká, Pepiku, představ si, jakou ti já mám smůlu, ale tak jsem chytil službu na Silvestra ještě pátek, viď? A on říkal, ty vole, ještě aby to bylo 13. to by spáželo. Úplně ožralý chlap také ve 2 hodiny ráno rve klíč do zámku a furt to nejde a najednou se odevřel, že ta ženská, co chcete? A říká, jom. Říká, no a tady nebydlíte, jako. Jo, tak tady nebydlím, tak se zamotá, vyjde ven, víte, zamotá se mezi popelnicem a zase tam rve ten klíč do toho zámku. Ona odevře, říká, chlape, už vám říká, podruži, tady nebydlíte. Tak tady taky nebydlím. No. Tak se vymotá ven, v obědě panelák, víte, a zase se tam vrátí a zase rve ten klíč. Ona odevře, říká, chlape, už vám říká, pocití, že tady prostě nebydlíte. A říká, tak tady já taky nebydlím. No. Tak se jde k výtahu a u výtahu se otočí, říká, no, hlavně, že ty bydlíš všude, ty krávo, víš, to je...